Tak zdravím, mám tady nějaké novinky. Mám tady dva moždíře další na 75 Pumy. Mám tady takovýhle dva prcky, píšou tam 16 ran, ale já tady počítám 20. Soudruzi z Polska někde udělali chybu. Uvidíme. Tady mám nějaký komety, 30 mm Electric Light. Kolik to má ran? Nikdo neví. 19, prejže, rejže. Poslední tři jsou nějaký pivoňky. Tady mám 30 mm od komety. Všechno slušné ceny, no to vidíte to. Napsaný na tom. Nějaké podrobnosti, to vás určitě zajímat nebude. Stopinu komunikační trubici, rychlozápalnici. Šup, 10 metrů. A teď to nejdůležitější. Elektrické palníky. Dvoulinku. Na prodloužení a to bychom tady byli do večera, ale tam mě říkat všechny efekty tady, je to zajímavý, no, je to moc pěkný. To je taky moc pěkný. 125. Так, чус.